Jiří Krampol se objeví na filmovém plátně, tentokrát ale bude v ústřední roli jeho vlastní život. Kladenský rodák a režisér Zdeněk Kovář o něm natočil celovečerní dokument Život je sranda. A rozhodně přitom došlo i na chvíle, kdy to taková legrace nebyla. Když jsem letěl helikoptéře, protože já mám závratě a byl jsem tam připkurtovaný jenom tak na takovém autopáse, když to řeknu, sundaný dveře na tom vrtulníku a seděl jsem jenom na krajnici a vykloněný takhle ve 200 metrech a musel jsem natáčet druhou helikoptéru, když Jirka vlastně na první scéně přivítá. Že? Kromě akčních scén ale nebude chybět řada ukázek z desítek Krampolových filmů. Na začátku přitom ani nebylo jasné, kdo se režijní práce na dokumentu ujme. Já říkám, že bych měl taky zájem třeba, že když by se mu líbila moje práce, tak klidně bych do toho šel. Nakonec jsme se domluvili tak, že připravím nějakou kostru scénáře, to se mu líbilo, tak jsme si plácli, šli jsme do toho teda. A pak přišlo 20 natáčecích dnů rozložených v 6 měsících. Jak říká Jirka, život je sranda, no. Ne, byla to zábava, hodně jsme se nasmáli, taky samozřejmě hodně jsme se dohadovali, protože já měl nějakou představu, Jirka nějakou představu, hledali jsme nějaký kompromisy, nějakou tu cestu, jak to utvořit, aby to bylo co nejlepší. Ale to už tak bývá, myslím si, že to k té práci patří, dalo mi to spoustu zkušeností a těšíme se oba dva na to, až to uvidí diváci. Jako první snímek Život je sranda uvidí diváci v kladenském kině Hutník, a to 15. prosince. Kromě slavnostní premiéry je připravená i běžná projekce, na kterou si zájemci mohou koupit lístky už nyní.